Dnes jsme vyrazili na Vysočinu, konkrétně do Chotěboře, odkud vyrazíme vlakem do Bílku a zpátky do Chotěboře se vrátíme přes údolí řeky Doubravy. A co nás dneska čeká? Koryto řeky Doubravy, zřícenina hradu Sokolov, několik vyhlídek a skály Koukalky. Přijede na kolej číslo 2. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Ale teď už musíme na vlak, protože nám to už jede. Cesta vlakem trvá zhruba něco málo kolem 5 minut, za to cesta zpět nám zabere několik hodin. Mezitím se ale podíváme na plán dnešního výletu. Z Bílku nás údolím řeky Doubravy povede červená turistická stezka spolu s naučnou stezkou, kterou se dostaneme zpět do Chotěboře. Pokud by ale zhruba 9 km bylo na vás moc, cestu si můžete zkrátit po modré, pokud vynecháte skály Koukalky. Jen pro doplnění, budeme se nacházet v chráněné krajinné oblasti Železné hory. Než ale půjdete do údolí, tak se podívejte na tento krásný kamenný most. Gotický most z lomového kamene se 2 klenutými oblouky pochází ze 14. století. Podle legendy ho údajně dal postavit Karel IV. První ověřená zmínka ale pochází až z konce 18. století. My ale už z Bílku pokračujeme do údolí řeky Doubravy. A právě tento most je vstupní branou do soutěsky řeky Doubravy. Ale dejte si hlavně pozor, ať někomu nevstoupíte na soukromý pozemek. Na některých místech vám pro lepší schůdnost pomohou tyto železné řetězy. Pozor taky dávejte, abyste nespadli do řeky. Možná se budete divit, proč tu není uklizeno. Je to dáno tím, aby nebyly narušeny přirozené procesy. Padlé stromy totiž bývají i domovem několika živočichů a tlení dřeva je přínosem pro další přírodní procesy. Po cestě sice potkáte pár studánek, ale jak vidíte, voda nic moc, tak si radši vemte pití sebou. A nejenom pití, ale i svačinu, protože tady s žádným stánkem s občerstvením nepočítejte. Jinak přírodní rezervace údolí Doubravy byla založena 1. června 1986 a je součástí chráněné krajinné oblasti Železné hory. Chrání skalnaté útvary vytvořené erozí vlivem vody řeky Doubravy. Zajímavostí je i soutěska, která se jmenuje Koryto. Pouze 4 metry široká soutěska je nejdivočejším místem údolí řeky Doubravy. Řeka si zde prorazila cestu mezi až 15 metrů vysokými skálami a za vysokého vodního stavu vytváří působivé peřeje. V soutěsce se nacházejí 2 vodopády vysoké 2 a 2,5 metru. Až narazíte na tuto lávku, tak jste došli do místa, kterému se říká Podsokolohrady. A nezapomeňte tady navštívit zříceninu hradu Sokolov, která je támhle nahoře. A i když tady z hradu vůbec nic nezůstalo, jsou tady aspoň krásné výhledy do údolí řeky Doubravy. Dokonce je vidět i ta lávka, po které jsme semka přišli.
První zmínka o hradu pochází z roku 1404, později byl obléhán královským vojskem a v roce 1456 se hovoří už jen o hradišti zvaném Sokolov. My ale na chvíli odbočíme od červené turistické trasy a pokračujeme dál na Čertův Stolek. A i když cesta je trochu náročná, je zde krásný výhled do okolí. Trochu nás tlačí čas, tak pokračujeme dále po červené. Za malou chvíli opět odbočíme, protože nás čeká tento zhruba 2 metry vysoký vodopád Kamenného potoka. Po krátké odbočce k vodopádům jsme se zpátky vrátili po červené a pokračujeme dál. V tomto místě opouštíme řeku Doubravu a čeká nás ještě jedno zastavení, skála Koukalka, takže pokračujeme dál. A tady ji máme. Rulové skály získaly jméno podle Václava Koukala, kterému zde v 16. století patřily pozemky. Tato kaple svaté Anny už nás upozorňuje, že už jsme v Chotěboři. Kaple byla vystavěna v roce 1902 na místě původní malé kapličky podle návrhu Františka Krumla v romantizujícím stylu. První v polovině 20. století byla místem tradičních poutí. No a to je z dnešního výletu vše. Odebírejte nás, ale nezapomeňte, že za týden se zase uvidíme. Naschledanou.